Právě dnes vychází v pořadí již sedmé pokračování ve více jak 20leté sérii budovatelských strategií ANO. Poslední díl s číslovkou 1800 nás zavede do doby průmyslové revoluce a my jsme se při té příležitosti pozeptali v redakci, která budovatelská strategie je ta nejlepší. Já vím, že z pohledu staromilce je prý nejlepší dvojka, ale já mám nejradši čtyřku. The Settlers 4 pro mě zkombinovali přepálený pastelový vizuál, příjemnou hudbu a vybroušené herní mechanismy, které mě bavily příšerně dlouho. A to jsem čtyřku vlastně ani nedohrál a tolik jsem z ní toho neviděl. Vikingy i Maje jsem sotva zkusil, ale v kůži Římanů jsem strávil dost možná stovky hodin. A světe div se, strašně mě to bavilo i v multiplayeru. Ten moment, kdy člověk vymění poslední regalbus za leoparda, je neopakovatelný. Konečně vedu velkou dopravní společnost. Transport Tycoon Deluxe jsem strávil desítky hodin a vyplula se od prvních krůčků v silniční dopravě přes masivní železniční expanzi až k megalomanským projektům letišť a démonickému smíchu při skupování konkurenčních firem. Málo která strategie umožňující budování impéria, a je jedno jakého, mi nabídla takové uspokojení při mikromanagementu. Plánování jednotlivých autobusových tras, abych odvezl i tu nejposlednější babičku z nějaké výsky, bylo skoro stejně důležité, jako dokončit plán výstavby letiště na umělém ostrovu. Ještě jednu trasu a jdu spát. Banished je jedním z mála důkazů nepředstavitelné síly jednočlenných studií. Komplexní strategie mě zaujala především svým důrazem na sevřenou komunitu vyhnanců. Mohli jste hrát desítky hodin a nikdy jste neměli pocit, že byste se od svých občanů odcizili. Nikdy se nestanete velmocí. Od začátku do konce sledujete jen rostoucí vesnici, která se obává každé další kruté zimy a nemocí, které do ní zavlečou obchodníci. Hra elegantně spojila survival prvky s budovatelskou strategií a udržela komplexnost možností na únosné míře. Už se nemůžu dočkat dalšího projektu tohoto jednočlenného studia. Ať si říká, kdo chce, co chce, první SimCity před 30 lety položilo základ celému žánru budovatelských strategií. A od té doby ho všichni akorát prostě kopírují. Vlastně svým způsobem položilo základy spoustě různých žánrů. Ať už jde o simulátory farmy, řízení helikoptéry, anebo samotných The Sims. Will Wright a Jeff Brown byli vizionáři. Samotná myšlenka SimCity vzešla z toho, že je víc než hraní jejich první hry bavilo vytvářet do ní různé mapy. Přidejte trochu lásky k městskému plánování a povídku o Tyranovi, který si nechal vytvořit miniaturní městečko s umělými obyvateli, aby se měl na kom vybíjet vztek, a SimCity je na světě. A v nejrůznějších mutacích baví hráče už 3 dekády. Jo, antický Řím. Kolébka civilizace plná architektonických zázraků. Když člověk zírá na Koloseum nebo nějaký pěkný akvadukt, napadá ho otázka, jak to ti Římani sakra postavili? Já si myslím, že se vytrénovali na Cezarovi 3. Tam vám může celé město během chvilky schořet, zřítit se, pomřít na mor, případně ho vyrabují polonazí barbaři. Hotové Dark Souls mezi budovatelskými strategiemi. Když zvládnete postavit funkční město v Cezarovi, skutečný svět už pak není žádný problém.